To je pěkný, co? Je to pěkný. To je mi radost. Ukáž, jde sem. To je pěkný. Jde tu sem, ukáž. To bude mít radost tohle. Pěkný, pěkný to je. Ale stejně vám řeknu, že jsme mu to měli dát dřív v loni, když slavil ty 85. A ne teď až na poslední chvíli. No jo, to je pravda. Ale v loni jsme nemohli vědět, že bude mít letos rakovinu. No to je právě ono. Teď to vypadá, jako když mu to chcem honem dát, než umře. A to ještě chcete, aby měl nějakou radost. Ale počkej. To mi jenom ví, že má rakovinu. On to neví. Tak může mít stejnou radost, ne? Jak to víš, že to neví? Ty jsi se ho ptal? No a kdo by mu to měl říct? My mu to neřekneme. A doktor mu to taky neřekne. Doktor mu to neřekne, na to je zákon. To nesmí říct doktor. To můžeš mít rakovinu jako řemen a doktor ti to neřekne. Právě proto doktoru nikdo nevěří. A to mě neříkej. Tomu nemusí žádný říkat. To už každý cítí, když ta hodinka poslední na něj jde. Tomu nemusí nikdo říkat. A ty jsi ještě neumíral, tak nepovídej. Počkejte, chlapi. Takhle to nevyřešíme. Jestli to ví, tak to ví. A jestli to neví, my mu to říkat nebudem. No, Franto, ty jsi takový hypochondr. Já bych si se optal, kdo ta rakovina píchá nebo něco. Neboj. Neboj, já se optat nebudu. Takovej pitomej vtip. Vaslave! Nedělejte voloviny, člověče. No. Na to teďka není čas. Na takový věci, pitomý. Tady byl dort. Co? Vrať, to není pro mě. To je pro lidi. No co chceš? Pane Balcar! Pane Balcar! Počkej, teď na něj nemluv. Pane Balcar! Co? Teď na mě nemluvte. No ale teď ti to říkám. Stojím, zajišťuju žebřík, za zády přece nevidím. Co já o tom můžu vědět? Když byl pryč, jestli tam někdo byl. No přeci, uznej. Počkej, ale co budeme dělat? Jo, to já nevím. No počkej, ne, to já nevím. No tady samý dva, no. Samý dva. Ale já opravdu o něm nevím. Někdo ho vzít musel. Tak si mě, pánové, prohledejte. Ale Lojzíku, sedni. Nepřipadáš v úvahu. Já jsem to viděl. Ty toho moc vidíš. Ale nelži mi. Ty toho moc vidíš. Václav, nelži mi, tam pan ho nebyla. Ale já tak ne. Podívej si, ten žebřík stojí sám. Nejtě vidíš, může spadnout. Nespadne, podívej, nespadne. Podívej se, tak já ti už nevěřím, že jste tady pořád u toho.
byl. Vy jste tady u toho nebyl, pač nohu měl tady takhle. Jo, jo, jo. Takhle jsi měl. Já to viděl. Co mě tady budeš? Já jsem to viděl. A co mě sakra jsem to viděl. Tak viděl. Tam jsi měl hlídat do tane mě. Kdo tam mohl vzít? Já ti ho nevzal. Ten, kdo odsud mohl odejít. Já ti ho nevzal, to si dej pozor. Jose. Já tady s váma nepracuju, pak všichni lžete. Ale. Ty jsi tady mohl odsud odejít, já ty s váma nejsu. Ale co? Já jdu odsud pryč. Já jdu pryč. Já nejdejdu. Jdu pryč. No Josef, co děláš? No prosím tebe, kam jdeš? Pomoc! Pomoc! Sudejte mě! Sudejte mě! Sudejte mě! Dělejte! Já to nevydržím! Sudejte mě! Pomoc! Sudejte mě, prosím! Já se pouštím! Dovolíte, pánové! Já se pouštím! Já se pouštím! Že se na to musíme dívat trošku rozumně, ne? To nemá cenu takhle. To rozumně. No podívej se, prohlídni si je a uvidíš. Já mám tuhle trošku. No vaše krmo, dobrý názor, no. Nechme se tady na mě, nebo kurva. To už mě sarže. Tak počkej, já to spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No pánové, počkejte. Teď budeme volit králu krásy tady u nás. Kde máte holky z celého světa. Ať máte velký oči. Či nebudeme jich tolik tady vybírat. 38, 39, 40. Nevíme jich, no dejme tomu. 5, 6, kolik nosů. Tady byla flaška koňaku. A kde? No tady. No a není tam. No podívej se, že tady není. To není možný. No tady stála, podívej se. A dal jsi si tam vůbec? Ode bych nedal. Já tady celou dobu hlídám. To za to nemůžu. Nic nikdo tu nebyl. Tak to, mámo, nehlídáš. Ale hlídala. Nehlídala. Já ti tady říkám, že tady hlídám. Víš, koho jsi hlídala? Nevím, koho tam. Ale tady jde! Neřili na mě. Já na tebe zvu. Co já zvu? Jí to říkám pěkně, ne? Nehlídala jsi, no. Tlačka je pryč. Já bych myslel, počkejte, my se musíme dohodnout, když jsme 2, 10, 12, 6, 8. Osm? No jo, ale to musí být ty nejkrásnější, který tady máme. To si pamatujte. Já ti rozumím. Tak to proveďte. To budou ty nejkrásnější, jaký holky tady máme. Thank you.
chlapi, tady nic neuvidíme. Musíme jít na balkon, aby jsme viděli pořádný poprsy. Václavé, podívej se. Já tě sem volám. Jenom proto, že tady jsem měl flašku koňaku. Já tady s mámou poctivě hlídám. A ta flaška je pryč. No podívej se. No a kde je? No počkej, to já tě proto sem volám, aby ti to jako... Aby to nebylo na nás. Že jsme to jako my. Víš, toto. Nějak ťukli. Ale Josef. No. Kde je ta tlačenka? Prosím tě, jaká tlačenka? No přece tady byla tlačenka. Počkej. Jo. Tady byla taková čokoládová koule, víš? To jo, to tady byla. Ale tlačenka, Václave, teda, no Václave, nepřijte. Tak to tady jde ten, to, jsem u toho. To nebyla, ne. No. A kde je ta čokoládová koule? Jo, nemluv. Čokoládová koule, čokoládová... Mámo, prosím tě, pojď sem, tady byla taková čokoládová koule. Jaká koule? No čokoládová. Tady tu nikdy žádná čokoládová koule nebyla. Ale prosím tě, ty tady... Ty ti si vymýšlíš, čověče. Počkej, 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 počkej. Přece jenom ta tlačenka. Václavě, víš, že máš pravdu? To byla tlačenka. Jo, no, je to pořád. Výborně, dobrý je to. Jo, tak sakru, kde je ta tlačenka? No, to je u mě ženská, to je u mě královna. Chlapi, blbnem, blbnem, blbnem. My koukáme po nohách a my musíme koukat po ksichtech. Tam musí mít obličej jak obrázek. Obličej jako obrázek, a to jsou právě ty nejhorší. Chlapi, chci se podívat. Ale to se mi líbí. Až se tady drbe ve vlase. Co tomu říkáš? No. Oto! Otiku! Připiš tam tu blanku truhlářů. Co? Nic se neptej a nepiš tam tu blanku truhlářů. Hargo, co tam furt píšeš? Pojď tu blanku truhlářovou. Prosím tě, tu tam nepiš ty, to je můra. Počkej, počkej, jen ji tam napiš. Kolik je napsaná? Taky tam mám nechat? Ano, taky tam nech. No a máme první. Už zabrali. Chlapi, tohle to mě nedělejte. No a kdo to objednal? No já ne. Já taky ne. No tak kdo? Tady já, napíte se. A tam sedí moje holka, tak jí tam toto. Teď vám bude chtít napsat tu svoji růženu. No sláva, už máme druhou. No a která tu je, která tu je? Thank you.
tamhle tu? To je ona. Tohle vám posílají ty tři pánové a už jim nic nemáte posílat. Dobrý večer. Dobrý večer. Slečno. My jsme přišli za... My jsme z toho plesového výboru. Počkej. Pak to dořekni. Slečno. My jsme... Jestli byste nechtěla se zúčastnit volby královny krásy. Jste docela slušná, hezká. Slečna, co tomu říkáte? Chlapi, tohle mě nedělejte. Počkej. Co budu čekat, když s vámi mluvím? Prosím tě, Orveďo. Orveďo. Orveďo, pojď. Pojď. Co je? Pojď. Co se ti děje? Ježišmarja, ale proč zrovna my? No počkejte vy, slečnu tady jsme si vybrali. Napište tam tu naši růženku taky, ať mám pokoj. Rodvo, Rodvičku, teď máš tě za strašně podobná. Ani si neumíš představit jak? Teď je to moje dcera. To si jaký myslím? Ano, nesmějte se tomu. Slečno, ano. Franto! Franto! Pojď sem. Tak pojď, Hergo. Vršecko a Matičku. No vidíte, jaké máme krásný, hezký děvčata. Už máme tři? Franto, nekecej a píš. Jak se jmenuje? Vršecka a Matičkova. Oto! Otiku! Tu Blanku truhlářou, jak jsem ti o ní říkala, tak teďka škrtni. No jak to? Před chvilkou říkal, abych tam napsal. Teď ti zase říkám, na dobro i škrtni. No tak co? Máme škrtnout? Nic neškrtej. Ty říkala škrtni. A co, Helgot? A taky škrtni. No taky škrtnu, no. Já jsem hlídala. Ty jsi nehlídala. A hlídala. Ale mi se nestratila. To je. To tamhle ta. Ha! No, Rudo, Rubičko. Pesel, pesel. Pratiku, nebudu, když tam napíšete naši růženu. Taková bedna zabedněná! Ty to kradou oni! Ty sakra! To no, oni kradou! No, budeš vidět! Nešaj na mě! Přestaň! Nech to už! Prosím vás, běžte mi od toho, lidé! Nebuďte mi tam u toho! Neumíte česky? Co to je za pořádek tady? Běžte ho toho! Znám jednu hezkou hospodu zámeckou, šumí tam vinice, potok a háj. Znám jednu hezkou hospodu zámeckou, teď je v
u kokosína. Je! Lávičku vína si vypiju rád. U kokosína je Kateřina, má Kateřina, prý zná milovat. Šekvířka hbitá, chytře se problítá, každýho odmítá, zkrátka to zná. Sotva tam kročí, padnu jí do očí, svět se zatočí a už je má. U kokozína, lahvičku vína si vypiju rád. U kokozína je Kateřina, a Kateřina... Smarada? Jsi to ty? Smarada? Doma milá, víno mi nalila, já na to Ludmila, to je ta má. Pouhama milá... Kamřík? Kamříku? Slečno, my jsme z toho zábavního výboru a přišli jsme vás požádat, jestli byste se nezúčastnila ty... Volby královny krásy, soutěže. Ty soutěže. Co chcete? Jestli se chcete zúčastnit volby královny krásy, je vám to jasný? Co je, pánové, co je? Počkej, kde to tvoje slečna? Počkej, nech si to vysvětlit. Vysvětlujte. Podívej se, je to tvoje slečna. My chceme i požádat po volbu královny krásy. Nech toho. Vysvětlujte, čo? Vysvětlujte. No. Už ti to vysvětlil po druhý. Ty ti to chce vysvětlit. Nech si to vysvětlit. Po strany hasiči, ty chuligáne, jeden! Franto, nech ho, pojď, Franto! Jo, Zindulka! Jejda, no ty jsi mi nenapadl, člověče! Ale... Ty už jsi tady z vojny? No, Zindulko! Je, toto je. Co tam děláš? Ergo, nemůžu najít ten papír, papírek, co jsme tam měli napsaný ty děvčata. Tak slečno, leste ven, ale honem. Leste? Povídám vám, leste ven. Já bych na vás někoho musel zavolat. A proč bych vám dělal ostudu? Zbytečně. Prosím vás, vylezte ven. Ano. Dobrá fara, všechno spraví, vezmeš si ní venku svojí. Co ty je za tu? Jeden, co mi tady hrabe v té mojí tašce, zejdi do toho, co tam mám. A proč mi vůbec si vytáhla z toho pod stolu? Tady každý krade a ty se jen na to koukáš. Ty pitomče starý, poctivej. Vršecká. Ta byla ošklivá. No, tu jsme škrtli taky. Matějčková. Jo, Matějčko, napiši ta Matějčková. No jo, chlapi, ať to máme jenom jednu.
Taky napiš, Růžena Metelková. Taky napíšu. No jo, chlapi, a to máme teprve dvě. No co máš, co máš? Mluví si někam ještě odskočit teďko. Odskočit teď? No, počkejte. To ale teď měla být volba královny krásy. No jo, to já no, právě... Nevím. To já právě mám nevím. Obavy, abych nic neskazil. No ale počkejte. Tak, no snad by se nic nestalo, když byste se brzo vrátili. No to já vám děkuju, ale to já radši vydržím. Prosím pozor, prosím pozor. Prosíme vybrané kandidátky na volbu královnu krásy, tyto soudružky, aby se všichni dostavili do zadní místnosti za výčepem. Opakuji, za výčepem. Postavte se blíž k té stěně. Neboj, budou lepší, neboj. Dobrý den. Já jsem maminka a jdu se na vás podívat a chci se vás zeptat, co je na tom pravda. Holka mě pořád bájí o nějaký královně krásy a já si myslím, holka je mladá, že jo, neskušená, aby někde nenaletěla, tak se jdu zeptat, přesvědčit. No, prostě, co je na tom pravdy? To je hezký, že jste se přišla podívat. Můžete mít radost, že byla vybraná. No tak, když se vám líbí, tak nechám na vás, že jo. Jen klid, matko, všecko je solidní. No a jistota je jistota. O čeho máme muže, jo? Jen nemějte žádný obav. Podívejte se na nás, pak už jsme mohli. Že... No tak já vám ji zavolám. Ano, kde tě mám? Kde seš, holka, pojď sem. Tady vám ji vedu. Holka je hubená, jak když zube cvrčky. No ale když nechce jít, kdo pak za to může? Že jo, tak se tady hezky postav, narovnej se hezky. No. Taky tady máte. Ona se nejví, člověče. Ona se nejví. No tak to je dobrý, maminko, už můžete odejít, jo? A tak mě tady nechte, já jsem zvědavá, já bych to chtěla taky vidět, co jde dál. Nemusíte mít obavy, tady se nic nestane. A vám se taky nic nestane, když mě tady necháte? Dále! No tak dále! No tak, pojďte, pojďte, nebojte se. Postavte se tady k těm děvčatům, jo? Dále! No jen pojďte, pojďte, nestýte se. Pojďte, postavte se tady vedle. Postavte se vedle. No.
To přece nejsou všechny. Říkali jsme 8. No jo, no jo, jo. No jo. Ona byla za dveřma. Ona byla za dveřma. Já jsem nebyla vybraná. Všecko v pořádku, tady se postavte, všecko v pořádku. No, tak to začni. No a co mám začít? Tak to začnu sám. Já ti pomůžu. No. Pojď. Děvčátka, já vás jménem zábavního výboru vítám. Byli jste vybráni na našem plese jako nejkrásnější. Máte radost, že? Já jsem nebyla vybraná. Já jsem ji osobně vybíral. Já jsem ji osobně vybíral. No, tak teď si řekneme, jak to za chvíli provedeme na pódium. Jo? Proveď. No? Tak, děvčata. Se nedohaduj. Zase já, mami. Zase. Vy prosím? Je, promiňte, teď to budete prostě zajímavý, já bych to tak ráda viděla. Jděte s ní. Proč si mu nedáte košem? Proč si mu nedáte košem? Proč si mu nedáte košem? Tak, děvčata. Pozor! Já vám dám královnu krásy! Vy tanci! Marš! Marš! Já vás upozorním, že ta, která budete zvolena královnou krásy, budete poctěna čestným úkolem předat tento dar našemu bývalému předsedovi, kterému bude 86 roků. 86! Pokračuj. Tak já s nima udělám tu chůzi s nima nacvičím, ne? Tak, děvčata, podívejte se, abyste tam nepřišli jako stádo, rozumíte tomu, jo? No. Tak, tam se na vás budou dívat lidi, 500 lidí se na vás bude dívat, tak se musíte trochu vyštrekovat, abyste nám nedělali ostudu, že jsme vybrali nějaký takový, rozumíte tomu? Postupte si o krok. No, udělejte vpravo v bok. Ne, ne, ne. Levo v bok udělejte, levo v bok udělejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Nezlobte se na mě. Já jsem si byla doma pro plavky. Pro co? Pro plavky. Vy je máte sebou? Počkejte, co to děláte?
dělá. Ty si necháme tady slíkat holku. A vy to všechno děláme. Ale já bych si máš. Podrž tam ty dveře, ať sem nikdo neleze. Pokračujte. Poslyšte, slečno, a kdo vám říkal, abyste si vzala plavky? Nikdo. Děvčata, a vám taky nikdo neříkal, abyste si vzali plavky? Tak proč jste to neřekli těm ostatním taky, aby si vzali plavky? No nám nikdo nic neřekl. Slečno, postupte trošku dozadu, jo? Já, dá. To, dobře, stačí. A zkuste udělat nějaký postoj. Zkuste nějaký jiný. Slečno, no vítám. Postavte se vedle. Udělejte taky takový postoj, jako ona. Vyjadřete se k tomu. Ty plavky se nebudou slavnosti, ale to měli by je mít všechny. V těch plavkách. To je jiný kafe v těch plavkách. Zařaďte se, jo? No, můžeš pokračovat v tom nácviku toho pochodu, jo? Děvčátka, pozor! Pochodem, pochod, levá! Levá! Trošku života to! Podívejte se, no, Ergot! A usmívejte se. No, raz. Děvčata, tak hezký, dobrý, hezký, hezký, veselé, hezký, raz, Ergot, Políbek. Tamhle. No, Políbek. Ty Ergoj to umíte, ne? Tak hezky, veselé. A furt klíč. Raz, dva, no. Holky. Oblíkejte se. Zařadte se. Dělej to rychle. Dále. Co tady děláte? Kde jsi nechal tu babu?
Zemánek něj přebral. Ježišmarja, ty jsi takový blbej. Zase já. Konečně nadchází ta nám jistě dlouho očekávaná chvíle. Přistupujeme k volbě královny krásy. Která poté slavnostně předá čestný dar našemu bývalému dlouholetému předsedovi. Nyní tedy prosím vybrané kandidátky, aby se okamžitě dostavili sem na pódium. Hudba, hraj! Řeknu jen klid, stůjte tady, já vám povím, kdy máte jít. Tak soudružky, kandidátky, prosím vás, pojďte nahoru na pódium. Kde se má děvčatama? Já nevím. Kde jsou? No tak prosím vás, už půjde sem někdo nahoru konečně? Zkuženo! Nevzlobte nás, pojďte nahoru. No tak děvčata. Nespíte si, to nepatří úplně do soutěže. Jen tleskej! Tleskej! Prosím vás, pojďte nahoru, už toho nechte. Uklánění, pojďte nahoru a nedržujte to. Ještě ne. Ještě ne. Ještě ne. Sakra! Tak další, prosím vás, pojďte nahoru už konečně. Hraj. Tak pokračujte, prosím vás. Pokračujte. No jděte. Jděte nahoru. Hudba, co je? To samý máme hrát. To je samozřejmě. Vidím vás. Slečno,
Večný. Mladý muži, co jsem měl? Jednu limonádu. Dechněte na mě. 75 halířů. Další, prosím, pěkně platit. Nenechte ho tady stát! Dědo, sedněte! Už se podívejte, dělo! Pomalu, pomalu!
Pani, jděte na stranu, kousek. Teď já tady stojím proto, aby neviděl, jak mu hodí barák. Taky ho na to necháte koukat. Otočte ho aspoň. Víte to, blbý? Tak se jenom otočte. Sedněte si, děno, sedněte, pomalu. No, teď on se tam stejně dívá. No nedívte se, teď mu hoří barák. Dědo, není vám zima? No, půjdeme blíž k ohni, ne? Tak, děno, vstaňte, jdeme blíž. Jako člověče, tady už se nějak pálí. Tak, dědo, posaďte se už. Tady vám snad nebude zima. Argo, tam nekoukejte tam porad. Dědo, já si půjčím váš stůl. Děvčata, nedívejte se po ohni a jedem. Tak, kde by se pílo, vyndej sem ty kelímky. Sem mi dej tu slivovici. No. Tak, otvírák tam není, otvírák. Na všechny se dostane, na všechny. Pane vrchní, dvě piva, bych prosil. Dáte se do fronty, tady prosím, do fronty, když se zapře. Je to napijte se trochu, je vám bez toho zima. Ráno bude zima. Ale jak v tom šátku budu vypadat? Jak stará bába nějaká. No, když seš dědek, ne? No, dědek jsem, dědek a bába je rozdíl, jo, ne? Jo, ale seš dědek. Tak. Tak. To tam dáme. Jen si to pěkně no. Nechce. Tak. Začíná mrznout. A dobrý. Tak jste celý spocenej. A budete z toho potom nemocnej. Tak ne, si to nechte. Tak, děkuju, tak. A tuhle to děkuju. Si zapníte taky. Děkuju a dobrou a ráno, no. Ať mě přijdou i střídat, jo? A já tam jdu, jo, tak a dobrou noc. Dobrou noc. A pěkně to tady hlídej, táto, jo? Taky vyhraje, ať má taky, když tomu to všechno schořelo, nemá nic, tak děkuju vám moc krát. Táto! Táto! No táto, pojď sem už! On se nehne, kruci. Čebák, paní, čebák. Prosím vás, ty lidi tam dělají sbírku lozu, do tom boli pro toho vyhořelýho. No a co má být? No, že by se to mělo nějak zarazit.
sem. No a proč? Proč? Poněž je celá tombola vykradená. No pojď sem už. Přeci takhle ho tam nemůžu nechat. Já tu vyháním hluky chuligány, když mě přijdou bez kravaty a jeho tam nechám pod likačkách. No mějte rozum, teď to přeci není možný. No ale člověče, když je to chudák. No chudák, je to pravda, tomu nikdo nebere, no ale tak na co já tady vlastně jsem? Na co? No? Na co já tady jsem? To tu nemusím vůbec být. To je zbytečný naprosto. Dovolte mě, abych vaším jménem poděkoval všem zde přítomným v sále. A vy mi dovolte, abych vaším jménem předal panu Havelkovi ten krásný výsledek naší... Sbírky. Ano, jistě, že sbírky, ale já jsem myslel něco v tom smyslu, že ta sbírka je výsledkem naší... Dobroty. Ano, ovšem, dobroty také, ale to není, to je něco jiného. Já to mám na jazyku a nespomenu si naší... Laskavosti. Ano, ovšem, laskavosti též, laskavosti, dobroty. A ještě to není ono, to je... Soudružské pomoci, řekni to, vole. Solidarity. Ano, solidarity, to je to pravé slovo. A proto dovolte, abych vaším jménem předal panu Havelkovi ten krásný projev naší solidarity, a se kterým v jeho neštěstí hluboce cítíme. Žádný peníze. To jsou právě obyčejné papírky. No dědo, to jsou lístky do tomboly. A na to můžete vyhrát spoustu krásných věcí v tombole. Já potřebuju peníze. Já tohle nepotřebuju věcí. Já potřebuju peníze. No ale to máte, dědo, jako peníze tohleto. Okamžik, všechno bude v pořádku. Všechno bude v pořádku. Prosím, ticho! Přátelé, věnujte mi chvilku pozornost. Stala se nám taková nepříjemná věc. Nechci to tady roztahovat a nechci z toho taky dělat aferu. Někdo nám zebral z tomboli několik cen. Nemůžem pokračovat. My, Peťko, zasneme. Bude tma v této nastalé tmě. Ten, kdo to zcizil, to tam odnese. No ne, ještě nezačínej, ještě ne. Ještě jsem nedomluvil. Rozsvít. No nezačínejte, rozsvítte. Co to? To je nějaký nedorozumění. To jsou nějaký vtipálkové. Jasně jsem řekl, bude tma, až se zhasne, tak ti, co to zebrali, to odnesou na své místo. A nemovráceně. Tak ještě jednou. A zhasnou. Here.
opatrně, Joši, opatrně. Ještě dál, ještě dál. Neměl to tam vracet. Sklapit to. Nech to nemusí, to bude taková ostura, že to vrátil. Ty to vypadá, jako kdyby jsme to ukradli a sežrali my. Ale no tak prosím tě, nerozčuj se, nech ho odpočnou, Hergo. Co odpočnou? Je to vůl a neměl to vracet. No tak to neměl vracet, vrátil to, prosím tě, vyřešíme to, nech ho odpočnou a posradě. No a jak to budeš řešit? No vyřešíme to porád. Ale hádáním ne takhle. Tu ostudu už nevyřešíš, Josko. Ale prosím tě, jakou pak ostudu, prosím tě. To je ostuda na celý sbor. Hrýjte se tam. To je beznadějný. Mlč, já ti něco řeknu. Kdyby byl v té situaci ty, jako je on, tak to vrátíš taky, páč jsi poctivej. Nikdy v téhle ty situaci nikdy ne, to si pamatuj. Poněvadž spolu je zboru mě milejší, než nějaká má poctivost tím makoučérem. Pověz zboru. Já ti řeknu, na čem záleží pověz zboru. Pověz zboru záleží na tom, jak to zařídíme teďko s tou tombolou. To bychom s tombolou zařizovali, prosím tě, to je jasný. No, co je na tom jasnýho? Tobě je všecko jasný. Budeš ví, ne? Co budeš zařizovat? Tombola je rozkradená. Pánové, fakt jeden. Když si to ty lidi rozkradli, tak to nemůžou vyhrát. Takhle nemluv, Josko. Jak k tomu přijdou ty lidi, co si losy poctivě koupili a nic si nenakradli? Měli si nakrást. Kdo si nenakrát, to musí chápat tak, jako že nic nevyhrál. Tak počkej, tak nevtipuj, prosím tě, tady je jinou věc. Co udělal s těma lidma, který si nakradli a losy si nekoupili? A to je svňárna tedy. To není snad ani možný. Nechajte zjistit. Ale jak to zjistíš, prosím tě, kde? To jsou lidi pryče. To nejde. Počkejte, mládenci, počkejte. Vycházejte z toho, že u nás na plese není nikdo, kdo by si nekoupil aspoň jeden los. Zloděj bez losu u nás neexistuje. Z toho vycházejme. No jo, tak z toho vycházejme. Ale ty lidi tam čekají. Kým to musíme říct, ne? Prosím tě, co bys jim pořád říkal, já nevím. Co jim budeš říkat? A mně připadá, že jak Ježíš Kristus porád někomu něco vysvětlovat. Podívej se, tombola je rozkradená, ty lidi tam byli všecky jsou podezřelí, tak ať držej hubu. No, a to je právě důležitý, že jsou všichni podezřelí. To není pravda. A něco na tom je. To není pravda. Něco na tom. No jo, tak jim to ale někdo musí říct porád. A co by jim kdo říkal? No, že jsou všichni podezřelí. Mladeci, já nevím, jak myslíte. Co pak, já bych jim to mohl říct sám. To je maličkost. Ale myslím, že je to zbytečný. No já nevím, zbytečný. No, zbytečný. Podívejte. Oni lidi dobře vědí, když si to rozkradli, že to nemůžou vyhrát. A taky moc dobře vědí, že jsou všichni podezřelí. Lidi nejsou hloupí. Nepodceňovat ty lidi. Ano, nepodceňovat, lidem musíme věřit. Ano, nepodceňovat a věřit lidem. Opravdu, proč jí pětkrát hazit? Proč to ten vol tam vracel, tu tačenku? Proč? Nech toho! Ticho! Co je? Chlapi, jděte se tam někdo podívat, co se tam děje v sále.
předsedo. Musíš nám prominout, že jsme se trochu spozdili. A však ty víš, jak to u nás po takovém požáru vždycky vypadá. Ale tím víc to bude z lásky a od srdce. Že, chlapci? Ano. Předávám ti dárek, který ti jistě právem náleží. Prosím, převezmi si ho. Přátelé, děkuju upřímně váženému požárnímu sboru. Jeho jsem byl dlouhá léta předsedou a nyní již jen jako vysloužilý předseda. A vám všem za tento krásný dar, za toto vysoké vyznamenání. Jsem nevýslovně šťasten, že na sklonku mého života se mi dostalo takové vysoké pocty. Děkuju vám ještě za vzácnou pomoc, kterou jste mi často poskytli při vykonávání mých prací a různých úkolů. Tím jste mě právě přispěli k docílení takového vysokého vyznamenání, že mi byl věnován tento cenný dar. Krásný.